seděl jsem za stolem a básně čet, rádio hrálo. V tom slyším ťukání na parapet, tak tiché, že se mi možná jen zdálo. Zastřený mužský hlas z chodníku tiše se ptal. Nerad vás ruším, pane básníku, ale mohli bychom na chvíli dál. V předsíně podal mi deštník a pláž a láhev vína. Jako bych někde už viděl tu tvář, byla to tvář, na kterou se nezapomíná. V průvanu zhasla mi svíčka, zvenku studený vítr vál, na chodbě na dlaždičkách za ním černý havran stál. Usedl do křesla a černý pták sedl mu v klíně. Podl mě u srdce, když spatřil můj zrak, že z podešví mu trčí konské žíně. Tak nás tu máte, jak jste si přál, na lampu padl stín. Přes psací stůl, když mi vizitku dal firma Ďábel a syn. V tolika nocích a v tolika dnech jsem ho vzýval. Volal ho na pomoc, když docházel dech, a teď jsem se mu z očí v oči díval. Cítil jsem konopnou smyčku, jak mi svírá krk, když se záňatří vytáhl ceduličku a dlouhý husí brk. Za kapku krve tě zahrnu vším, co budeš žádat. Vidět to, co jiní nevidí, tě naučím a slova k slovu v písně skládat. Co za to žádáš, ptal jsem se, ptal jsem jen nuzný tvor. A havran v rohu zakrákal nevermore. Za schlou kapku krve mám a tma je v sále. Když přijdou lijáky, tak bolí ten šrám a ono podívej se, z okna prší stále. Nešťastně šťastný v půlce života kymácející se vor a havran na rameni skřehotá svoje nevermore. Věc, Nohavicová, s Plíhalovým doprovodem. A projdeme se teďka těch pár problematičtějších míst, co tam jsou. Ty ozdoby. Ta první. To je na tom začátku. Na Cčko. Ačko. A dopadnu na strunu H. Potom to rozvine. Jak je to tam? Ano, takhle. A na Ačko to jde. A nehraju strunu H, jenom na tom, jsme na těchto dvou strunách, na těch tónech. Naposledy je, že začne na tomhle tónu. No.
je stejný. A pak je tam takový to... To je myslím takhle. Jo, přechod z Gčka na Emol přes Fis. Ale většinou to hraje v těch basech a tady to udělá přes ten, přes ty vejšky. To též na tenký struně E. Takže pak je tam slide. No, pak jediná ozdoba, co tam je v těch slokách. G4. G4 znamená, že je to čtvrtý stupeň od toho Gčka. To znamená stupnice G dur. G, A, H, C, D, E, Fis, G. A čtvrtý stupeň je A, je druhý. H, C je čtvrtý. Takže tam prostě zazní C. Jo, takže když vidím G4, tak ne, že jdu na Google a hned to, musím to googlovat, protože nevím jako nic. Ale prostě tohleto je označení, že tam zazní čtvrtý stupeň od toho tónu G. Jsme ve stupnici G dur, takže tam zazní C. Kdyby to bylo G7, tak sedmý stupeň, sept akord, je Fis. To tam není, je tam teda G-dur. Je tam teda G4. No a potom ke konci, v té druhé půlce, tam dává tohle Ačko, se tam ozve. No a ten... To zmenšený A-dur... Mám akord A dur, což vypadá tak, že to je kvint akord A cis E, jestli se nepletu, tak to ty horní dva tóny o půl tón snížím a vznikne mi A C S. A on potom, jo, takže dím znamená zmenšený v těch, on potom to zahraje buď to tady, a nebo světe div se tady, což je zase prostě o nějakou oktávu vejš nebo dvě, to též, jo, jako tady, a nebo tady pak, jsou stejný tóny, akorát o dvě oktávy vejš, jestli se nepletu. A jednou vyjede až sem, na jednom místě, že jo, no. Já tady mám tyhle ty akordy. Kde teda jsou uvedeny samozřejmě ty základní akordy. Ovšem neobtěžovali se teda vůbec ty lemra říct. Jednak teda, že tam hraje, že tam ten plíhal jezdí takhle, že jo, jednou to hraje v jedné oktávě, po druhý o dvě vejš, nebo prostě po druhý o ty dva pražce vejš. Ty dvě políčka a taky tam vůbec neuvedou tu ozdobu, která je podstatná, že jo. Kde se ozve tohleto Ačko? To znamená, je to harmonická změna. Je to důležitý, že tam přijde prostě nový akord. Bez té ozdoby by to bylo nudný. Plíhal to dávkuje mistrovsky, ty ozdoby. Nepřehání to. Jo, je to přesně prostě na začátku ten hraje vůbec, že jo. Pak tam prostě pozvolna to přidává, ale nepřehání to. Je to tak akorát, je to takový minimalistický, ale není to nuda, je to mistrovský. Prostě amatér by tam něco rval, aby si zahrál, jo. Ale takzvaně, ale plíhal je plíhal je borec a profík a udělá to tak, jak je třeba. A Nohavec se to nádherně zpívá, takže to je jako majstrštyk českého folku. Takové věci už se nedělají, bohužel. Blbne, že jo, Nohavice teďka politicky jakoby, ale na to kašle, prostě to je celkem jedno. Prostě podstatný jsou ty písně a jinak ať se dělá, co chce. Na nějaký index bych to jako opravdu nedával. To je nesmysl. Ještě je důležitý při tom hraní teda...
soustředit se na tu jakoby strojovost, jo, strojovou přesnost. On Plíhal hraje trošku jakoby až, no je to přesný, je to tak, jak to má být, je to takový trošku až strojový, jo, je to třeba do toho dostat takovou prostě, je to takový nevzrušeně přesný, furt to jede rytmicky přesně, nikde se nezrychluje, nespomaluje. Má jako hezký tón, na rozdíl od Nohavice, že jo, Nohavice jako je geniální písničkář, ale vlastně nemá to, nemá jako moc smysl pro tón, nemá cit pro tu kytaru, takže tahle ta deska je fantastická celá, díky Plíhalovi a Nohavice to nádherně zpívá. Takže pak bych se ještě rád podíval na pár dalších věcí z té desky, ale tolik teda aspoň k tomuhle tomu Nevermore.